Vítám vás na třetích laboratořích, které jsou zaměřené na tuhnutí a stanovení třídy cementu, kde navážeme na laboratorní cvičení L1. Na začátku dnešní úlohy si musíme nejdříve připravené vzorky, které zrály 28 dní pod vodou, vyjmout z nádoby a řádně osušit. První vzorek, druhý vzorek a třetí vzorek. Osušujeme jen přebytečnou vodu na povrchu vzorku. Nyní máme osušenou přebytečnou vodu a budeme stanovit rozměry a hmotnost. Měření objemové hmotnosti. Na trámicích, který stanovujeme mechanické vlastnosti, používáme vlhké vzorky, takže pozor na to, není objemová hmotnost jako objemová hmotnost. Musíme dát pozor na to, jak je trámeček hutněn. To znamená, když se na ně podíváme, tak vizuálně zjistíme, která část je hrubší, to je horní část toho trámečku. Budeme to potřebovat potom při stanovování mechanických vlastností. Teď vlastnímu měření objemové hmotnosti. Potřebujeme si stanovit hmotnost a objem daného vzorku. To uděláme tak, že ty vzorky jsou pravidelné, že si změříme rozměry vzorečku. Je dobré měřit vícekrát, to kvůli stanovení nejistoty měření. My si uděláme 3 měření, na každém vzorku zapíšeme si hodnoty a následně po zvážení si dopočítáme objemovou hmotnost. Takže první měření šířky. Pozor ještě na jednotky, máme tam palce. Teď máme milimetry 40,51 v středu vzorku. 40,64 a na druhé straně vzorku 40,82. Tyto tři hodnoty se zprůměrují a máme hodnotu pro šířku. Nyní výška. Točíme si vzoreček a zase měříme na třech místech. 40,44, 40,65, 41,16. To samé s délkou vzorečku. To samé provedeme pro 3 vzorečky. Vzorečky si zároveň zvážíme. Tak a nyní máme naměřené všechny rozměry, délku, šířku, výšku a hmotnost pro naše 3 vzorečky. A pro každý ten vzoreček si spočítáme objemovou hmotnost jednoduše jako podíl hmotnosti ku objemu, kdy v tom objemu jsou započtené vlastně všechny pory. Průměrem z těchto 3 objemových hmotností získáme výslednou objemovou hmotnost, která je celým číslem, které zapíšeme do protokolu. Stanovení pevnosti vztahu za ohybu se provádí na vzorečcích, na kterých jsme stanovili objemovou hmotnost. Ty vzorečky se otáčí o 90 stupňů tak, aby zatěžovací síla působila kolmo na směr hutnění a vkládají se do mechanického lisu na podpěry, které jsou vzdálené 100 mm. Zhora je potom vzoreček zatěžován definovanou silou, kterou odečítáme na našem přístroji. Důležitá věc, kterou je potřeba pohlídat, je stanovení rozsahu, to znamená maximální síly, která vzoreček zatěžuje. V našem případě u těchto cementových kompozitů můžeme očekávat, že to zatížení bude maximální silou do 10 kN. Rozsahu můžeme nastavit několik. 10 kN, 20 kN, 40 kN a 100 kN. Při změně rozsahu se nám přecejchuje stupnice. V našem případě použijeme 10 kN. Zatěžovací schéma při stanovení pevnosti vtahu za ohybu vypadá následovně. Naše podpory jsou vzdálené 100 mm, náš vzoreček má délku 160 mm,
a zatěžovací síla působí zhora v polovině vzorečku mezi podporami. Pevnost tahu za ohybu se následně spočítá jako RF, je rovné maximálnímu napětí, které vzoreček snese, a to je rovné maximálnímu momentu podělenému průřezovým modulem. Moment pro toto schéma stanovíme jako 1/4 působící síly kráte vzdálenost podpor. Průřezový modul se stanoví v případě čtvercového průřezu, kdy máme hranu A, jako 1/6 A na třetí. V případě obdélníkového průřezu, kdy máme šířku B, výšku H, tam platí 1/6 B a H na druhou. Nyní se dostáváme ke stanovení pevnosti. V tlaku, kdy vzorek opět kolmo na směr zhutnění vloží mezi dvě ocelové čelisti, přičemž ta hrana té čelisti je 40 mm, to znamená plocha je 1600 mm čtverečních, vložíme takhle přesně do středu, jak je tady vyznačené, a můžeme spustit lis. Stanovení pevnosti tlaku o něco jednodušší, zejména i ten výpočet, kdy teda pevnost tlaku, kterou značíme RC, spočítáme jako sílu obecně působící na plochu, to je obecný vzoreček, kdy si můžeme nakreslit teda to schéma, jak bylo uvedeno předtím. Tohoto je ten náš vzorek, na který teda působí síla, to je tedy ta maximální síla, která působí v tom okamžiku zničení vzorku. Přičemž ale my jsme použili destičky, které měly hranu 40 mm, to znamená pevnost tlaku můžeme spočítat jako síla lomeno 1600. To vychází vlastně z principu normové zkoušky. V momentě, kdyby se používal nějaký menší vzorek, který by měl menší průřez, tak je nutné tohoto číslo samozřejmě upravit a dát tam skutečnou plochu. Ale pro případ naší zkoušky můžeme použít toto vyjádření. Při vyhodnocení výsledku zkoušky je zde ještě jedno specifikum oproti předchozí zkoušce, kde nám nestačí pouze stanovit průměr ze 3 hodnot měření. My zde teda také stanovíme průměr ze 6 hodnot měření, ale posléze si z toho stanovíme 10% interval a zjistíme, jestli všechny námi stanovené hodnoty se vejdou do rozmezí, které jsme určili. Pokud ano, tak je vše v pořádku a můžeme prohlásit průměr ze 6 vzorků jako výsledek zkoušky. Pokud však ne a jeden vzorek se nevejde do námi zvoleného rozmezí nebo vypočítaného rozmezí, musíme tuto hodnotu vyřadit a spočítat znovu průměr
z 5 vzorků. Posléze uděláme celý proces znovu, to znamená, stanovíme si opět 10% rozpětí a zkontrolujeme, zda se již nyní vejdou všechny vzorky do tohoto rozmezí. Pokud ano, tak zkouška je platná a průměr z 5 vzorků můžeme použít jako výsledek zkoušky. Pokud ne, tak bohužel musíme zkoušku prohlásit za neplatnou a celý proces opakovat znovu. V rámci protokolu je nutné ještě vyhodnotit, zda zkoušený cement vyhovuje požadavkům normy ČSNEN 197/1 a to zjistíte tak, že výslednou hodnotu porovnáte s hodnotou, která je uvedena u normovaného cementu, to znamená 42,5. V tomto případě tedy musíte porovnat, zda je to číslo, které jste spočítali, vyšší nebo nižší než 42,5 MPa. Zde můžete vidět záznam z automatického vykatova přístroje, pomocí kterého se stanovuje počátek a konec doby tuhnutí cementové kaše. Každá černá čára znamená jeden vpich, ke kterým dochází po 10 minutách a na základě čeho je možné spočítat, tedy počátek a konec doby tuhnutí. Počátek doby tuhnutí je stanoven v momentě, kdy se jehla zastaví 6 plus minus 3 mm od jedna formy, a na druhé straně konec tuhnutí je stanoven v momentě, kdy se zastaví 0,5 mm od povrchu cementové kaše. V tomto případě došlo k počátku doby tuhnutí ve 110 minutách a konec 180 minut. Je to pro dnešek vše, Honzo? Ano, tohle je vše. Tak je to vše. Vyjmutím našich 3 vzorků, které zrály 28 dní ve vodě, to znamená v prostředí ze 100% zamrazení vody. Jak chci říct, zamrazení relativní vlhkosti nebo vodou. Nyní máme osušenou přebytečnou vodu a budeme stanovat. No to si ten. Dobře, ještě se. To měření proběhlo před 20 lety. Tak je nám měření od pana Vikata. Podepsaný. Pane Vikate. Když budu dělat mezi každými slovama, tak to poskládáš. Já ti řeknu takových 200 slov a to dáš dohromady. A i jo, ano, ne. Dobrý. Schéma zatížení vypadá následovně. Tak. Zatěžovací schéma. Já ho asi vynechám. Co mu se směj? A délka našeho vzorečku je těch 160. Do poplet, znova. Taková malá chyba, tu čtyřku bys tam upravil, ale ne. V rámci protokolu ještě nutné vyplnit požadavek, zda cement splňuje požadavky normy ČSN, jak se jmenuje. V rámci protokolu je ještě nutné vyhodnotit, zda námi zkoušený cement vyhovuje požadavkům normy ČSNEN 190. V rámci protokolu musíte ještě vyhodnotit, zda zkoušený cement. V rámci protokolu musíte ještě vyhodnotit. Nesmíte se, budete tam slyšet. Hele, kamená tvář, poker face. V rámci protokolu musíte ještě vyhodnotit, zda zkoušený cement To tam můžeme dát potom, po těch titulcích, jako nepovedené scény. Tam budu celou dobu. A tohle smažu ještě, to mi tady vadí, to L3. Poslední minuty namáčení dneska. No. Teď se něco stane. Sebe převrnu tu vodu. Honzo? A toto je pro dnešek vše. Má pravdu. Ne, nějak jinak ještě to chybí. Toto je pro dnešek vše, tak večerníček. Na co bys tam chtěl říct? Já řeknu, počkej, řekneme. Toto je pro dnešek vše. Jo. Je to pro dnešek vše, Honzo? Ano, tohle je vše. Tak je to vše. Teďka zvládně, jo? Slušně. Tak Lukáš, je to vše? Nevím, Honzo. Co myslíš? Ne, zavoláme někomu. Zavoláme. Hele, zavoláme Honzo, nejsi to vše. Co vymrové? Honzo. Je to vše? Ale no, je to vše? Není, jo, zapomněli jsme. Jasně. Jo.
No. Není to vše, máme to změřit pro všechny skupiny. To byla jenom jedna. Tak to řádně, no. Já to řeknu, hele, já to řeknu naprosto fikaně, jo, tak se koukej. Velmi, no,